Hej, Gogouši. Ja? Jaká země bys tak dala napadnout s milionem vojáků? Například Afrika? Prečo? No tak ty máš milion odběratelů, tak nechceš si jich zeptat, jestli by nešli? Ale čo? Na čo potřebuješ milion vojáků? No, abych napadnul Afriku. Proč bys napadl Afriku? Však tam již není. No já ale potřebuju písek. Na čo? Na výběh. Jako prekrečka, alebo prečo? Pro delfína. Ty máš doma delfína? Jmenuje se Honimír. Na čo mu bude piesok? No, tak aby měl po čem jezdit. Jazdiť? Dolfíni snad plavu, nie? No já mu k Vánocům koupil buginu. Na čo si mu kupoval buginu? Ferrari naboural. Kámo, delfíny nedokážu riadiť. Prosím, to jako, že nejsou bílí, tak hned neumějí řídit, ty delfíní rasisto. Takže ty chceš vyvolat konflikt s Afrikou, protože chceš získat piesok, který se dá normálně koupit, aby si vytvoril dráhu pre delfínovou buginu, kterou si mu koupil, protože narazil s Ferrari, které si mu koupil předtím. Ty kokos, já jsem si myslel, že jste retardovaný iba na videách. Vidím to v realitě. No ale vždyť tohle je video. No tak takhle nějak to vypadá, co na to říkáš? No jako je to dobrý, ale když se to jmenuje Martin vs. Gogo, tak byste se tam asi měli oba pořádně servat. Aha, no. Tak to je na prd, ale že jo, teď už v tom videu nejsme. Ale vždyť my ve videu pořád jsme. Vidíš, mali bysme tam dát nějaký poriadný fight. No tak jako OK, ale já tě fakt nechci mátit před divákama. Hej, ty zbiješ mě? Jak si myslíš, že? Co? Ty jsi kdo? Klon! Kde se tu vzal tvůj klon? Hej, počkej! Já jsem myslel, že jsem klon! Ne, původní klon je tamten! Já nejsem klon, já jsem zvon! Bimba, bimba, bimba! Aha, tak to asi nie. To bude creepal klon. Hej, tak bacha, kdo to říká, ten to je, tomu se to rýsuje. Hej, však čo robíš si doma celou z matiky, ha? A robíš dobre. Bez práce nie sú mrkváče. Koláče, ty mrkváče. Raní ptáče, rado už zadáče. Ding, ding, ding. Ty vole, však si povedal, že toto video už nebude retardované. Vítej na mém kanále. Ne, počkej, vážně. Podíval by ses, prosím tě, kolik je? Ne. Ne! Bimbam! Bimbim! Jaaa! Bimbam! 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 Bimbam!